Je tu babí léto a čtvrtek ve studiu Matěj Machitka a Zdeněk Haník a náš vzácný host, nejlepší biatlonistka z let 2019, 2020, 2021, 2022 i 2023, Markéta Davidová. Vítejte. Dobrý den. My máme s vámi jedno ústřední téma, ale my máme režiséra Tomáše Housku, toho znáte, a ten eh, nám říkal, že je potřeba začít s vámi odlehčeně. <laughs> eh, takže eh, Gábina Soukalová tedy zpívala. Mám ky kytaru, mám připravenou. Nebude se zpívat? Ne, já bohužel zpívat neumím, a to asi nechcete ani zažít. <laughs> no, Můj zpěv. <třeba>, <laughs> kdybyste si chtěla zaspívat. Jo, potkát, ne, ne, asi ne, děkuji. Dobře. A, eh, začnu teda odlehčeně, jak jsem avizoval jak vypadá, z Instagramu to vypadá, že vy jako biatlonová parta jste ve strašné pohodě. Je to tak, nebo je to jenom nějaká imič? Uh, asi záleží jak kdy, ale musím jako říct, nebo musím zaťukat, že, že letos, letos to opravdu tak je, no. tak jak to vypadá na sítích, tak, tak to je. Vlastně jezdíme holky, kluci dohromady a myslím si, že nám to docela svědčí. Jo. A kdy pak byla nějaká poslední velká pařba u vás? Jo, tak jako na jaře většinou to trošku jako roztáčíme, ale, <laughs> ale, to pak jako jak se začíná trénovat, tak už, tak už zase trénujeme. Ale když už je prostě oficiální festivalová sezóna v létě, tak to už máš útrum. To, no, to už moc ne, to, občas se sejdeme na nějakou grilovačku, ale to nepovažuji za žádnou party, to prostě se jenom najíme dobře a, a posmějeme a tak, ale, ale, jako nic, nic velkého. A kdyby jsme šli uh, mimo biatlonovou partu, s kým byste šla ráda na pivo? Takhle ze sportovců třeba. Pijete pivo? Ne. S kým byste šla na kafíčko? Uh, Ty ze sportovců asi já si ještě jsem jako vlastně Red Bull sportovec, takže ta Red Bull parta tam si myslím, že je že taky vždycky o srandu jako postaráno, takže to takový různý akce, co máme společný, tak tam si myslím, že taky vždycky je jako sranda, je to super, takže s ním bych určitě ráda zase šla někdy, někam. <laughs> a ne, zeptám se na jednu věc. Já, když jsem byl ve vašem věku, tak jsem eh, hrál za zbrojovku Brno Volleyball a jako divák tam chodil studentík jménem Jiří Hamza. A to vy si samozřejmě nemůžete dávat do souvislostí. Tušíte nebo víte, jakou on měl přezdívku v Brně, váš pan předseda? Ne, ale zajímá mě to. Byl to ten rozkošník, nebo ano, to bylo něco jiného? Až ho poprvé uvidíte, tak mu řekněte nazda rozkošníku. Ježíš Maria, to snad ne. To, no, nemůž, to si nemůžu dovolit. Jo, můžete, to, on tu, to je můj šéf. No dobře, ale to je jeho oficiální přezdívka v Brně. Dobře. Tak. Pokud, Matěj, nemáte nic na odlehčenou, tak bych přišel... K... Na odlehčenou mě jenom zajímalo takhle, když si tady šla takhle v Praze po ulici, tak jestli už jsi v té éře, že tě cestou do studia zastavilo 10 lidí a chtěli <laughs> podpis a fotku, nebo, nebo ne? Ne, ne, ne. Jako, musím říct, že občas mě někdo pozná už i jako v normálním oblečení, v civilu, ale, ale není to tak častý. Tak to je docela jako příjemný, nebo by ti ty fotky nevadily? <laughs> Uh, ne, jako fotky mi nevadí, když jsou lidi slušní, ale uh, samozřejmě jako mi nevadí, že mě nikdo nepoznává, nebo ne tak často. Ok. To vám, to, teď tomu nerozumím, vadí nebo nevadí, že vás poznávají nebo nepoznávají? Ne, nevadí, nevadí, ale, ale jako by nevadí mi ani když jako... Uh, Jakože jako nemám tu potřebu, aby mě jako každý poznával takhle spíš. No, k tomu se ještě dostaneme vzhledem k vašemu Instagramu. Tam bych trošku si ještě do toho zabrousil, ale pojďme k tomu, co si myslím, že vás odlišuje nebo od většiny sportovců, a to je, že vy jste těsně pod vrcholem. Jo? To znamená, vy už jste světová závodnice, ale ještě nejste jako na tom úplným topu. Já bych to třeba přirovnal, že Berdych už čukal na dveře svého času, ale ten Federer s tím nadalem ho tam prostě ještě nepustili. A nepustili ho tam vlastně nikdy, přestože to byl skvělý tenista. Tak te, zajímá mě teď vlastně, vy to asi všechno tohle víte, že se to asi od vás očekává. A jak vy tohle vlastně snášíte všechno? No, uh, já myslím, že jako největší pak nepřítel jsem stejně jako já sama, protože, jak jste jako řekl, tak to sama vím, ale uh, myslím si, že jako důležité si to opravdu moc jako nepřipouštět a spíš se snažit jako soustředit na, na ty cíle, které jsou jako krátkodobější nebo které teprve přijdou a ne, ne úplně si jako. Nebo za mě prostě v, úplně takový snílek nejsem, že bych si vysnívala nějakou jako medaily na olympiádě nebo tak, ale snažím se to spíš brát tak, jak jakoby v tu danou chvíli cítím, že by to mohlo jako být nebo výjít, nebo prostě uh, nemít ty cíle úplně jako úplně jako takový pohádkový, no. No dobře, ale vy, vy, to je nějaká technika, kterou zvládáte nějaký aktuální stres, jo? Pravděpodobně k psycholožce se dostaneme, ale, ale vy vlastně nějak umíte zvládat tuhle tu věc. Ale přeci jenom musíte mít v pozadí to, že vlastně když, jste, když získáváte medaile, dobrý umístění, čtvrté místo na Olympiádě, je to tak a vlastně, tak už teď jako zbývá ten poslední krok a vy to určitě víte, to nejde vymazat jako <laughs> Takže jak tohle snášíte, jestli, nebo jestli to prostě vyhodíte ven? rozumíte mi, co, na co se Rozumím, tám... rozumím. A jako konkrétně třeba teď no, uh, já opravdu ani nemám jako představu, jak dlouho to chci ještě dělat, takže, takže i třeba konkrétně ta olympiáda nebo tak je pro mě ještě něco, co vůbec teď neřeším, protože přece jenom je to ještě dva nebo tři roky, tři sezóny. Takže uh, no, takže jako spíš to tak nějak jako vyhazuju z té hlavy pryč a fakt se snažím spíš soustředit na tu práci, kterou mám jako před sebou. A měnilo se ti tohle v průběhu let, jako ty očekávání, uh, vlastně sama vůči sobě, což si říkala, že ve finále nakonec sama ten tlak na sebe vyvíjíš ty, tak uh, měnilo se tohle. Určitě, určitě se to měnilo. Tak začátku to vlastně bylo, to nikdo nečekal, takže to jsme si to všichni užívali, protože to bylo jako překvapení, že jo? Ale pak samozřejmě čím víc, tak uh, tím, tím vlastně víc si, si člověk uvědomuje, jak to jako není tak jednoduchý a, a vlastně, že by tam chtěl být a není to tak jednoduchý tam být jako pořád. No? Takže určitě se to jako mění a hlavně se to i mění jako že vůči těm třeba médiím nebo tak, který na to tlačí samozřejmě jako mnohem víc, nebo prostě mají ty otázky mířený tak, aby jako vyvolávali ve mně ten stres. No ty jsi v téhle sezóně, nebo pospo, když si hodnotila poslední sezónu, tak myslím, že si říkala, že jsi si ji užila víc tu, než tu předchozí. A tak souviselo to i s nějakým právě přenastavením teda těch očekávání, že prostě si budeš užívat ty závody a makat jako od dne k dní. Ale... Myslím si, že spíš hodně jako s, i s psychikou. Já jsem fakt tu sezónu, tu vlastně tu olympijskou, jsem, jsem se nějak úplně nepotkala s tím, že bych byla jako v pohodě v hlavě, takže uh, mě to nebavilo. A, a vlastně tady ta sezóna jsem zase trošku se vrátila do takového nějakého modu, který jsem byla zvyklá, že já myslím, že se o mě jako ví, že. Uh, že jsem k tomu dělala spoustu jiných věcí a soustředila jsem se i na jiné věci, než jenom na biatlon, takže to mě to možná i bavilo, protože jsem tu pozornost jako trošku rozptylovala, a, ale to ta sezóna zase byla v tom tom jako pro mě určitě jako lepší než ta předchozí. No, no vy jste říkala, že, že to bylo jakoby překvapení, ale já, protože s, s Jurou Hamzou si povídám čas od času, <laughs> tak jsme si povídali tak 8 let zpátky je to a bavili jsme se o Gábině a on říká, no ale mám tady ještě jednu lepší, nevím jestli vám bylo tehdy 16 nebo kolik, mám tady ještě jednu lepší, to budeš koukat prostě a vlastně on už to avizoval ten váš, ten váš nástup, i když jste byla mladinka. takže takový překvapení zase nebylo. Že, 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 že uspějete v dospělé kategorii? nebo jo? Já si myslím, že spíš bylo překvapení, možná, nebo i jako pro mě samotnou, že to bylo tak brzo, no? protože já vlastně jsem tu medaili měla ještě, když jsem byla juniorka, v podstatě. Tam se pak měnily juniorské léta, já jsem vlastně ještě mohla jet na juniorské mistrovství světa, ale uh, už jsem vlastně vyhrála svět jak v Anterselvě, takže v tu dobu, takže tam si myslím, že spíš tohle to bylo jako překvapení, nebo minimálně pro mě, nevím jestli pro, pro Juru, ale <laughs> pro mě určitě. A čím to? Seš mega talent nebo si prostě od mládí hodně makala? Ty já to nevím, myslím si, že uh, asi jako v obojí, nebo myslím si, že lidi prostě, kteří jezdí jako top 10, musí, nebo co jsou ve světě, jako musí mít jako talent, že to nejde úplně jako si vydřít jenom jako dřinou. Uh, takže to asi určitě jo. A uh, uh, Na druhou stranu si myslím, že mám trošku i talent na to, že jsem schopná snášet jako velký tréninkové dávky, nebo prostě, že, že by moc zaťukám. <laughs> a já to vždycky chci zakříknout, ale nebyj vám moc nemocná, tak, takže to si myslím, že mi taky hodně přidává, no, ale, uh, ale, myslím si, že to je jako kombinace asi všeho. No, právě, uh, ještě vás z toho tématu nepustíme, jo. Uh, my jsme vydali knížku pod olympijským výborem Talent nerozhoduje a i vlastně, jak to mapujeme, uh, po, poslední uh, leta ten vrcholový sport, tak se ukazuje, že ten motiv a tu ta schopnost vydržet tu zátěž, že porazí každý talent. Máte tuto zkušenost? Ty jo, to nevím. <laughs> to asi nedokážu jako sama vyhodnotit. Ne, že říkáte, vydržíte tréninkové dávky. Já dám příklad z jiného oboru. Jo? Tady máme dva eh, světově známí klavíristy, vážné hudby. Jeden se jmenuje Kasík, a druhý se jmenuje ne, No, tak rychle jméno mě vypadlo, ale uh, Kahánek. A ty oba já je znám, to jsou světoví klavíristi, a oba říkají: Žádný talent. My prostě u toho klavíru vydržíme díl než ostatní. A jestli, jestli tohle je. Uh, i vaše zkušenost, že prostě dokážete trénovat a snášet dávky líp než ostatní? Ne, to si, to si nemyslím. Já si trošku myslím, že, že vlastně ve výsledku, že jo, tak v ideálním případě člověk odtrénuje všechno, co má naplánovaný. To je ideální případ, který ne vždycky se prostě stává. A myslím si, že v tom světě jako se trénuje dost jako s podobně, že už opravdu tam pak ty rozdíly velký nejsou v tom plánu. Pak je samozřejmě druhá věc, co ten daný člověk jako je schopný odtrénovat nebo zvládnout. Takže tam si já myslím, že mám fakt výhodu, že, moc... zaťukám mám prostě nemocná a tak a jsem, jsem většinou schopná tyhle ty věci jakoby uh, schrupnout jako všechny, ale pak si myslím, že tam i opravdu trošku jako rozhoduje ten talent, že ne každý, kdo odtrénuje to samý, uh, jako může to a navíc taky ne vždycky čím víc, tím líp, že jo? Ne vždycky znamená to, že člověk dře jako mnohem víc je jako lepší. Myslím si, že je taky důležitý odpočívat a poslouchat svoje tělo a a jako trošičku jako s rozumem, no, nebo jako opravdu nezastávám ten názor, že, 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 když to nejde, tak se musí dřít jako víc. Občas to je, že když to nejde, tak se musí naopak trošku zpomalit a, a odpočinout si a že to tělo třeba říká, jako, že už prostě toho má dost. To, to vím, to to, nebo vím, vím, že to říká váš trenér, tohle aktuální. <laughs> to, to vím, že vás prostě vede k tomu, aby hlavně jste uměli dobře odpočívat ale přeci jenom já jsem to myslel tak, že vlastně vy říkáte, že trénují všichni stejně nebo podobně. A, ale že tam je to, že to někdo vlastně s tím vším, protože to není jenom trénování, to je taky přejíždění, cestování, špatné nálady a tak dále, že prostě ten jedinec, který vlastně je na vrcholu, že to líp vydrží. Je to tak nebo ne? Asi může být, no. <laughs> já myslím, že tohle je jako hrozně těžký nějak jako hodnotit, no, nebo jako i vlastně, mm, já musím teda hlavně říct, že já jako se to furt učím i tak nějak poslouchat jako svoje tělo a tak, hodně, hodně samozřejmě, uh, jak říkáte, hodně to jako dělá Egil, tohle to, aby jsme, aby jsme to zvládali, ale uh, myslím si, že v tomhle já nejsem úplně dobrá, takže, takže pro mě je i těžký jako vlastně vyhodnotit, co, co je jako by dobře a co je špatně, no. A když se na sebe podíváš jako na závodnici, tak už nějakou část kariéry máš za sebou, tak v čem si podle sebe nebo podle tebe ušla největší kus cesty a v čem naopak vidíš ještě své rezervy? <laughs> Já myslím, že rezervy mám jako ve všem, ale <laughs> za poslední jako by vlastně třeba ten rok si myslím, že, že se mi povedlo trošku zrychlit tu střelbu, což si myslím, že bylo jako dost klíčový, protože já jsem jí jako sice trošku zrychlila, ale všichni ostatní taky, takže ten rozdíl je furt takový dost podobný. Ale jenom střelbu znamená co? Že prostě dřív pálíte, jo? Uh, no spíš jako ten celkový čas je rychlejší. No já jsem vlastně byla No, já, jsem střílela na dva nádechy, teď jsem začala střílet na jeden nádech, což samozřejmě logicky to jako urychlilo, ale vlastně jsem schopná ty položky střílet třeba po 30 vteřin, což jsem předtím jako nebyla a spíš naopak jsem měla ještě jako hodně přes 30, takže, takže to teď jako bylo takový jako jedna z věcí, co si myslím, že, že se relativně povedlo. Samozřejmě ještě by to chtělo trošku střílet přesněji, co, ale, ale to prostě, no, prostě všechno má nějaké. nějaký takže, takže čas rezervy svůj. dobře tady ve střelbě, ale to, v čem si se jako posunula, když to, hodnotíš, jako asi chápu, že prostě Čím víc hodin člověk odtrénuje, tím lepší je celkově nějaký kondici, už tam prostě je nějaká vytrvalost a tak. Ale máš něco jako specifického, na co si řekneš, že před čtyřma rokama mi to nešlo, teď už je to lepší? Uh... Ty jo, jako nevím, no jako myslím si, že třeba rozhodně jsem lepší v posilovně, než jsem byla jako dřív, to jsem byla fakt, jako jsem furt hodně špatná, ale už je to lepší. Takže zvedáš víc na menší, prostě. Zved si, no. zvedám trošku víc, ale, ale, jako jinak to je furt strašný, ale, ale jako jinak nevím, no ono tím, že vlastně nejsme třeba atletika, kde jako ten čas je fakt pevně daný a dá se to jako poměřovat ty, že jo, ty časy jako osobní nejlepší a tak, tak se to blbě jako hodnotí, no. no jako myslím, že tím, že se prostě vždycky mění podmínky, jo. takže to není jako souměřitelné. Jo, není, no. To je pravda, že vlastně v biatlonu si asi žádnej jako osobáček nezajdeš. No, to, to prostě, to, tam se to nedá jako měřit, že jo, takže tam i hodně záleží, jak ty soupeřky jsou na tom, nebo prostě vlastně mm. je tam strašně takovýhle různých jako proměných, který jako nejdou vlastně poměřit dokupy, no. Mm -hmm. Pohledem do rankingu, ty jsi skončila v top desíce, že jo, v poslední sezóně. Um, a zároveň jako biatlon je na jednu stranu individuální sport, ale i u nás podle mě vy, nebo celý biatlonový svaz, to komunikuje hodně, hodně týmově, mm. že, což mi přijde super, že vlastně je tam přesně nějaká parta, někdy to vyjde někomu, někdy to <laughs> vyjde někomu jinému, což je vlastně hezký. Ale uh, ty seš podle toho rankingu nejvejš. Cítíš se jako líder toho týmu? Ne, vůbec. A myslím si, že to u nás ani tolik jako nefunguje takhle úplně, že by tam byl jako jeden nějaký lídra, za ním se jako šlo. To si nemyslím. Takže to není, když prostě řekneš, budeme jezdit tady dneska takhle, ne, protože já ne. jsem nejlepší. Tak... Ne, vůbec, vůbec. Bych si, za prvý bych si to ani nedovolila a za druhý uh, si myslím, že ani takhle jako nefungujeme. No, že musím tady jako teď fakt říct, že my jsme s schopni schopní se na všem jako shodnout. My děláme srandu, že máme jako že, musíme za, že zasedne rada, rozhodne, jak to bude a pak, pak jako tak děláme, ale že, to je že demokracie. Že, no, ale že jsme fakt jako schopní se, se, jako domluvit, no, že většinou ty názory nebo jakoby, nějakou tu vizi máme jako dost podobnou. Mě zajímá ta střelba, ale dostaneme se k ní v následujícím bloku. Já vás nechci pustit ještě z tohohle tématu, <laughs> protože je zajímavý a vy, vy, pravděpodobně chcete zůstat jakoby v profilu nějaký skromnosti, asi jste skromná, ale, ale, přeci jenom, vlastně ve sportu hodně řešíme to, že spousta sportovců už jsou dobrý. V mém sportu vždycky říkám, proč neuděláte ten poslední krok? A oni jsou třeba, už hrajou zahraniční ligu, vydělávají hodně peněz, ale nejsou to světoví hráči. Jo? a mě to vždycky mrzí, že neudělají ten poslední krok. A tak se vás chci zeptat na to, protože on se logicky nabízí, že jo. Já vím, že, že, vy jste nám jako řekla, no dobře, já tohle vytěsním, jako, ale přeci jenom vy musíte mít v hlavě to, že když jste byla čtvrtá na olympiádě a jste schopná vyhrát svěťák, že se tak trošku vlastně může být vrchol kariéry nějaká medejna na olympiádě. Já vás k tomu nechci tlačit, ale přeci jenom se to nabízí. Vy tohle úplně vytěsníte? Dokážete to úplně vytěsnit? Tak, si, tak samozřejmě by to bylo ideální, ale pro mě opravdu teď no jako, není ještě ani aktuální to, že na tu olympiádu chci jet. Takže proto jakoby, nebo chci jet, jako já nejsem samozřejmě chci jet, ale nevím, jestli to jakoby vydržím do té doby. Kdyby, kdyby, jsme se bavili, že olympiáda jako tuhle sezónu, co bude, když už teď trénuju, tak samozřejmě ano, jako chtěla bych prostě si dovíct co nejlepší umístění, ale, ale, v tuhle chvíli to pro mě ještě je jako něco, co, co já vlastně ani nevím, jestli, jestli jako do té doby budu dělat biatlon. Jasně. A ne, ne, třeba byste to nevydržela do olympiády proto, že máte košatej život, že prostě chcete žít, protože máte koníčky a tak dále, k tomu se dostaneme. Koníčky koníčky. koníčky, koníčky. To znamená, že protože máte košatej život a chcete žít košatě, nebo protože to prostě tenhle tlak třeba už nevydržíte a nebudete ho chtít po, jakoby podstupovat. No já myslím, že teď hodně mě to jako vlastně, troš, nebo myslím si, že ta sezóna vlastně ta olympijská, co byla, takže mě jako hodně, hodně, naučila a vím jak, jako, vím jak, se už nechci cítit a vím, jak, jako, myslím si, že mi to za to prostě nestojí, abych se jako trápila tak, jak jsem se trápila tu sezónu. Takže já vlastně teď jsem se to trošku jako nastavila, přenastavila, že pokud by se to mělo jako opakovat, tak si myslím, že, že radši půjdu jako dělat jiné věci, a, a, ale jako samozřejmě jinak mě ten sport jako baví nebo prostě samozřejmě, že, že jako proto dělám maximum, ale prostě uh, myslím si, že jakoby by, bych prostě musela nějak jako zakročit, že prostě vím, že, že tohle to znovu jako zažívat prostě nechci. To, z, to znamená, že vy už nechcete zažít, a to je srozumitelný a pěkný, že to říkáte, vy už nechcete začít, zažít tu náladu, která byla kolem olympiády, jo? No, jako mojí náladu. No, jasně. Byla, jo, no. O jiný náladě nemůžeme <laughs> mluvit. <laughs> <že>? <laughs> My jsme v pohodě. Museli <laughs> no, to... jsme brzo vstávat tady v Česku, když jsme dělali olympiádu. Právě o vaší náladě, že, že jasně, to, to je jakoby pěkný a sympatický, že to říkáte, ale stejně vy jste byla čtvrtá, jo? To znamená, že Tady jsou, tady, já, já, si osobně myslím, že to je strašný úspěch, jo? stejně jako když prostě Bára Semanová byla šestá nebo koliká hmm. to je strašný úspěch v takovém sportu prostě být, ale jak to tady nacínká, tak prostě se to nikde jako, to je, to je jako šílené, když čtvrtý místo na, na, světě prostě a na olympiádě, když jsou všichni na to koncentrovaný, je podle mě mega úspěch, jo. Takže vlastně proto jsem se na to ptal, vlastně po, po čtvrtým následuje jako logicky nějaká medaile, ale vlastně vy nám, jestli tomu dobře rozumím, z, sdělujete, že vaše nálada je vám blížší než nějaký cinkání medailí na olympiádě. Jo, já myslím, že moje psychické zdraví je mi blížší než nějaká medaile. A myslím si, že by měla být každému teda. To je dobrá mesič. A, a tohle, vás, tohle vás, třeba naučila, už jsme u té psycholožky. Vím, že jste si pochvalovala a práci psycholožky. Chcete jí jmenovat? Je to Verča Baláková. Jo, Myslím, dobře. Myslím, že možná budete znát. Z Plzně. Uh -huh. A Takže je, její manžel je můj osobní lékař, v Čech, tak ho zdravíme. A, a Takže ta vám, ta vám pomohla a naučila vás třeba i toto? Uh, je, jako, pomohla mi určitě. <laughs> a naučila mě toho spoustu. No, naučila mě toho spoustu jako o mě, mě samý, takže uh, to je jako... Ale hlavně myslím si, že mě hlavně dostala jako z toho nejhoršího a na, jako naučila mě o tom přemýšlet malinko i jako jinak. No, nebo prostě brát to trošku jinak. Já si myslím, že hodně věcí mě stresuje třeba úplně zbytečně, takže malinko se nad, tí, nad těma věcma jako ne stále prostě nějak jako schrupnout trošku líp. a, no, a jako myslím si, že, že opravdu to jako, že, že, že opravdu to mělo jako. Že, že to bylo jako dobře, že jsem, že jsem, někoho vyhledala a myslím si, že Verča mi jako sedla hned, takže, uh, takže tam to jako fungovalo. Tak to je výborná zpráva. Tě. Jak se takové věci učí rozhovorama nebo jsou na to i nějaký jiný techniky speciální? <laughs> tak jako povídali jsme si hodně a samozřejmě jsou na to i jako různé tréninky, no protože se taky ty věci se člověk musí prostě naučit taky si to furt opakovat nějakým jako tréninkem, že jsem měla jako domácí úkoly a tak. Ještě, ještě, k tomu jako topu vůbec toho sportu, toho biatlonu, což si myslím, že souvisí hodně i s tou psychikou, ale prostě v zimě teďka biatlon dá se říct, že je v České republice sport číslo jedna, vy jste pořád v televizi a tak dál. je to obrovský prostě mediální zájem. Máš vlastně rád, nebo těší tě, že je ten sport tak velký, baví tě to i jako trošku kvůli tomu, že vlastně to, co děláš, takže je to, že je to vidět? Umíš si vlastně třeba představit jako takhle dřít a fungovat v nějakým, nechci jmenovat nějaký malý sport, ale prostě nechci někoho urazit, ale v nějakým prostě sportu, který ve finále skoro jako nikoho nezajímá? Jako dokážu určitě, protože já myslím, že primárně to dělám jako pro sebe a ne jako, ačkoliv to teď možná bude znít jako zlé a blbě, ale, ale prostě dělám to jako pro sebe, takže uh, dokážu si to představit. Na druhou stranu si myslím, že to je jako super, že ten biatlon má takovouhle jako takov, takovouhle komunitu fandící, ale samozřejmě to sebou nese i spoustu jako jiných zase negativních jako věcí, že samozřejmě, protože na nás jako je furt, přesně furt furt jako by ten hledáček i tam je, takže zase to má i svoje negativa. Veronika Baláková byla taky v našem podcastu tady, mimo jiné. A mh, jestli pak víte, kdo je mentální kouč eh, nebo byl krasobrusleře Tomáše Wernera? Víte to? <laughs> <laughs> Netušíte? <laughs> <laughs> si neslyšela náš díl, no nějaký, to jsme Daniel, Landa. <laughs> Daniel Landa. Daniel Landa. Tak je, to nás taky překvapilo. O tom jsme si tady hodně povídali. <laughs> Takže. Takže když tak můžeš zabroušit jako by, jakoby do jiných prostě, do jiných profesí. <laughs> tak. A teď k tomu vlastně se dostáváme k tomu tréninku a zazněla tady střelba. Je biatlonová střelba něco jiného než střelba? Rozhodně. Já myslím, že to bylo jednoduché. Nebo je to jednoduché jako trošku i tím, že kluci mají Meta který vlastně dělal teda jako sportovní střelbu, a nebo jeho manželka vlastně s náma chvíli spolupracovala, tak je to opravdu jako hodně jiný. No. Jako ne ne nemyslím si, že všechno funguje stejně. Dobře, ale samozřejmě lajka napadne, že, tam, že se tam přiřídíte udejchaný, jo? tak to napadne každýho prostě lajka. Ale v čem je to ještě jiný? Uh... No já, no já myslím, že právě v tom, že my se tam při, při, jako přižítíme udechaný. <laughs> A oni, oni vlastně jako jenom se snaží, že nám mi je jedno, jestli to je desítka, nebo prostě, jestli to je nejcentr, nebo jestli to je někdy na okraji, na okraji důležité, je, že to spadne. Hmm. A ještě je, taky máte je možná jedno. větší tribuny za sebou trošku oproti těm. To sport. taky. Je tam, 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 je taková komorní atmosféra. to na je pravda, tam je klid. No. Jaký to je vůbec tohle, jako, když se jako, uh, uh, jako vnímáš, vnímáš to v tom? Js, jako, uvědomuješ si to? Uh, občas jo, občas, nebo takhle, občas víc, občas míň. A myslím, že ideální je, když jako spíš míň, mm. ale ne vždycky se to povede, ale. Uh, kolikrát jako fakt je to takový že že se člověk soustředí na ty věci co musí dělat, že to jako nevnímá, no? ale jako občas občas jo, občas jako tam musím říct, že já občas vnímám, jak střílí člověk vedle mě. Nebo tak, a je tam, je tam, jako je slyšen, tam nějaká ale... sam, samomluva, typu, jako, že jo, tak do té střelnice trošku se zvolní, ne? jak se člověk jako vydechá, tak jako běží ti něco hlavou, typu, jako, tak. Jo, tak v hlavě, mě to hodně jako běhá, si to jako musím častokrát říct jako by v hlavě nahlas, abych si uvědomila, že teď jdu jako střílet a ne, ne, jako musím trošku všechny ty pohyby jako zpomalit a tak. Uh, no. že si to řeknete přímo na hlas, slovně na hlas. Ne, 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 v hlavě na hlas jenom. Mm. Jo. Já, já, pak slovně na hlas mluvím, když se mi to nepovede, když odjížím ze střelnice. no, Jo, to jsem slyšel nejen vás, ale jiný z prostěárny. Jako no, takový, jo, no. jo, jo, to občas prostě si musím ulevit. No, eh, někdy jste říkala, to se mně docela líbilo, že že věříte lidem kolem sebe, tak to jako by vypadalo, že si vůbec nechcete hrát na kouče a že vůbec vlastně vás ty věci jako, že se svěřujete prostě odborníkům do rukou. Je to tak? Asi je to tak, no. Já jako tím, že vlastně myslím si, to hodně dělá i to, že nemám vlastně sportovní školu, většina jako třeba biatlonistů studuje vlastně v Brně. Něco, něco sportovního nebo něco se sportem a já tím, že jsem jako byla u zvířat, tak vlastně tyhle ty všechny věci mě trošku minuly a tím, že se tomu moc ani nechci věnovat, až skončím, tak se o tom moc nezajímám popravdě, což samozřejmě není asi úplně ideální, ale uh, myslím si, že jako ten tým kolem mě jako, že, že prostě přesně jako nevymýšlím jako blbosti, ale poslouchám toho který jako za to je zodpovědný nebo který vlastně mě má jako pomoc. Takže... Tam, tam je hlavní ne, je, je Nor, mm -hmm. ale teď k vám přišli i další specialisti, že jo? Na, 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 nebo ne? Na Střelbu? Ne, ne? No, ne, ne, ne. My, na Střelbu mají kluci, mají meta emoce, ale to je jako jenom klučičí trenér. takže ten jako by s náma, samozřejmě, když jako občas taky jako s nám pomůže, nebo teď jsem s ním byla i na skatu, ale ale jako není to náš trenér, jako Primárně. No, a teď vlastně ten norský trenér, jestli jsem se dobře díval, tak vás vede k tomu, že to není o dřině, ale taky o tom odpočinku. Jo? Tak nám něco řeknete, to by mohlo být zajímavý. No, já myslím, že ono vůbec ten norský systém je jako hodně jiný, protože tam, co tak jako různě nám třeba Egle říkal, nebo to oni hodně jako už vlastně v těch nějakých dorostlenských nebo juniorských kategoriích si třeba píšou plány sami sportovci jsou schopní si napsat jako plán samotný a podle toho pak trénu, že jsou vlastně schopní to tak jako vyčíst z toho, nebo prostě nějak jako se to naučili, číst své tělo a tak, že, si jakoby, uh, že jsou schopní podle toho trénovat, což si myslím, že u nás vůbec není jako běžný. Jakoby, že, by, že, by, někdo trénoval podle sebe. No, tak to by ti ani nešlo, ne, ne když si říkala, že se tomu moc nevěnuješ. Ne, mě určitě ne. Mě určitě ne. <laughs> ne, jako já, určitě, mě určitě ne. Mě Ale právě ne? jako e Egil učí to trošku víc abych právě jako se vnímala, protože to pro mě jako je opravdu těžký ale takže oni to tam mají opravdu nastavený jako jinak, no. tam se hodně jede jako na pocity toho sportovce a uh, trošku se to jako nechává vlastně jako na nich, samozřejmě pak v tý repre nebo tak, jako bo Egil nám prostě dává taky máme nové plány, prostě, který bychom měli plnit, ale když je nějaký problém, tak uh, se snaží jako, aby jsme to udělali podle sebe, jak to zrovna cítíme a pak třeba, když jsme doma a máme nějaký jako můstr toho plánu, tak vždycky říká jako, když prostě budete potřebovat, udělejte si to jako jinak, prostě jo, přidejte si, uberte si, prostě jak budete jako potřebovat. A to mě zajímá, to jste říkala Norové, že to je tam trend, že si sportovec dělá osobní plán mládežník nebo i dospělý, nebo jak to je? Uh, no, myslím si, že dospělí tak taky mají trenéry pak už, takže, ale myslím si, že když jsou doma, když nejsou na soustředění, tak si opravdu každý dělá trošičku, jako, asi jako ne každý, já zase nemůžu mluvit, že hmm. o, za, nějak, za za, ně, za všechny, ale, ale jakoby, tak nějak jsem jako z toho pochopila, že vlastně, jako když jsou doma, tak si každý trénuje sám, tak ono i Norsko, jak je velký, tak každý jako je doma úplně v jiný části Norska, že jo? takže tam jako není možný, jak my třeba furt trénujeme prostě v společně, ale, takže tam je to jako na trošku jiný bázi, no. Hmm. A on, ono to dává totiž smysl, protože ten trend jako třeba. Já jsem z kolektivního sportu, ale prostě ten trend vzít svůj osud do svých rukou. Je teda patrný. A měli jsme tady Tomáše Pacinu, to byl trenér eh, ženského hokejového nároďáku. A ten mě dokonce pozval na trénink Do Chomutova, kde jeden hráč NHL z Toronta, vlastně si sám pronajme halu, mm -hmm. sám si sežene sparingy, zavolá Tomáši Pacinovi a ten mu tam dělá individuální trénink. On prostě je v létě tady, není v Torontu a všechno je jako jeho job. A to se mě docela líbí. Takže hmm, hmm. tenhle trend jako znáte, jo? Nebo... No, jako myslím si, že u nás v Česku není běžný. Jako co jsem se teď jako bavila s holkama z jiných států, tak si myslím, že my jedeme hodně vlastně jak kdyby, jak fakt systémem kolektivních sportů, což prostě biatlo není, ale, ale by hodně... Je to trošku lepší tím, že tam je ten Egil, ale myslím si, že, že, jinak jako u nás je hodně ten trend furt jako být spolu, furt trénovat pohromadě, což si, jako za mě si nemyslím, že to je úplně správně. Hmm. Teď jsme na konci léta, ty jsi čerstvá mistrně světa v letním biatlonu, tak co ti to říká pro nadcházející sezónu? Uh, asi vůbec nic. <laughs> nemá to <laughs> ne, vypovídající ne, hodnotu. Nemá, nemá. Ještě je super, že jsem ten poslední závod povedl, ale ty závody předtím se tam moc nepovedly, takže uh, jako nějak zásadně radost z toho, jako úplně z toho celého šampionátu jako nemám, ale hlavně si teda myslím, že to jako o ničem nevypovídá a byl to dobrý trénink, to jako rozhodně, prostě myslím si, že, že, že střílet jako pod nějakým zase takovýmhle tlakem, tak je fajn si to jako vyzkoušet. A No, ale jako myslím si, že mě čeká ještě hodně práce. No, já jsem teď fakt trošku měla jako... Malinko jsem bojovala s tou střelbou, nějak z nějakého jako důvodu, nevím, jakýho mi to prostě vůbec nešlo a nevěděla jsem, co s tím mám dělat. Takže uh, jsem pak ráda, že ten poslední závod se aspoň jako poved, že vím, že to jako umím, akorát musím ještě trošku nějak na tom zapracovat. <laughs> ale, ale myslím si, že ten letní biatlon je úplně něco jiného než ten zimní hmm. potom. A zbytek letní přípravy viděl jsem tě někde na kole, tak co si ještě dělala kromě, kromě biatlonů? Teďka už je to fakt jenom jako na kolcích a tvrdý trénink, ale jak to bylo předtím, nebo jak, se, jak vůbec se to jako graduje směrem k té sezóně? <laughs> jo, tak my jsme hodně, vlastně letos jsme i docela dost na kole, běhali jsme takovou jako, jako klasiku, já jsem teda jako jezdila i na koních, to, to, a, není dost a, tak, ale, to není dost tak, se, tak aerobní ne? To, jak kdy. Tam se dostaneme. Koníčku. A, a teď už to samozřejmě je trošku víc o těch kolcích a my vlastně celý konzáří uh, se to tak nějak sešlo, že vlastně každý víkend je závodní, máme tam testový týden a tak, takže toto září je, jsme sice doma, ale každý víkend nebo tak odjíždíme jako na závody, takže tam je hodně tohodle. A pak vlastně už jenom jedno soustředění a na sníh. No. A sníh to je teda nějaký od října cca, ne? nebo vlastně jak, jak, dlouho jako si už to zkoušíš přímo v podmínkách? No já myslím, že jeden v listopadu. Hmm. My jsme jako měli tako jako do Ramzau na ledovec, ale to se nějak teď měnilo, takže ten tam prostě... Musím... ne? No, Bohu... no ten už tam už moc není, no, fakt není, no, bohužel. To je, to je takový smutný uděl jako zimních sportů, no, vnímáš no. teda, jako to je možná takový trošku off topic, ale jako vnímáš tohle za tu dobu, co a, i ty to děláš, což vlastně není dost tak dlouho, že je to vlastně nějak horší? Je to, je to fakt jako špatný, myslím si, že i o podmínky jako u nás, jako, jako, hlavně člověk to vidí, protože prostě třeba mladší ségru, která taky lyžuje, tak prostě oni jako třeba měsíc, jo. Oni prostě tady není sníž, vůbec, mm. nebo prostě začínají o měsíc později, než jsme začínali my, že jsme prostě kolem Vánoc už většinou bývaly závody, už jsme měli jako naližováno a oni teprve začínají lyžovat, že to je prostě fakt špatný a na tom ledovci, to je teda hodně vidět na, jako v Ramzau, nebo na tom Dachsteinu já si pamatuju, že jsem tam na podzim jezdila a byly tam obr jako velký kola, prostě desetikilometrový a tak a prostě strašného sněhu a teď tam prostě není nic. Hmm, hmm. Ještě k tomu předsezónnímu tréninku. Mě vždycky baví, když třeba ty sportovci hodně sdílejí nějaké svoje aktivity online, jako třeba na stravě a tak. Hmm. Tebe jsem tam podle mě nenašel, že tam, že tam nejseš. Hmm. A ale jako baví mě to z toho důvodu, že mi to přijde, že to jsou někdy jako slušný mind games, že ty lidi se snaží jako ukázat, co jsou schopní jako natrénovat, jestli to ty lidi jako v ostatní rozhodě. mám prostě konkrétní případ, kdy jsem byl na jako dívat se nebo fandit na mistrovství světa v Ironmanu na Havaji a tam mm -hmm. prostě Tejden předtím nějaký borec zaběh něco úplně neskutečného a teďka jako úplně nastavil téma pro všechny ostatní, <laughs> jakože že to není možný, to přece nemohl běžet, jako. Je něco i v tomhle tom, jako, že třeba sleduješ ty holky, aby ti nevím, musím říkat, já to musím dělat no taky, nebo ne. naopak, jako, nebo tady je lepší tohle jako úplně Já musím říct, že já fakt jsem v tomhle, jako, že to trošku možná souvisí i s tím, že nerozumím tomu tréninku. <laughs> tak já tohle to fakt nesledu vůbec. Jako můj třeba konkrétně můj Instagram je plný jako lidí, co jezdí na koních. Hmm. A jenom koní, prostě já tam fakt nemám skoro jako, musím říct, že ani nesleduju moc jako sportovců, jako bylo. Jo, jakože tvůj Instagram, ty jako no, koho sleduješ, tak no, jakože okay. fakt jako ne to. Ani jako nemám přesně, nemám stravu, mám teda jako, nahrávám si hodinky, to jo, ale to mám jako zamklý, nikoho nesleduju, ani tomu jako moc nerozumím a nějak jako asi s tím ani nehodlám začínat, no. Mně to přijde, že přesně by mě to asi spíš jenom stresovalo a že to je jako zbytečný. Já se vracím ještě, nechtěl jsem to narušovat, ale ještě těm kolečkovým lížím, Já jsem měl dojem, <coughs> že vy tam jedete Nechci říct za trest, jo, ale z nějaký povinnosti. Můžete popravdě říct, jak, jak je ten váš postoj a proč tam jedete na ty količkový liže, když se vám tam, nebo jsem si to myslel, ani moc nechtělo. Jako. No bylo to s povinností. <laughs> Dobře, a tu povinnost nastavuje kdo? Mů, mů, můžete... Pan Jura Hamza. Jo. <laughs> ne. Uh, no, moc se mi, nebo... Jako myslím si, že to je dobrý trénink, ale myslím si, že teď vlastně s tím programem se to trošku blbě sešlo, že my fakt celý září jako trénu, teda závodíme. Právě, že netrénujeme, ale závodíme. A myslím si, že to není jako úplně šťastný. A uh, myslím si, že je škoda, že je to sice mistrovství světa na kolečkových lyžích, ale vlastně tam bylo jako pár států. Nebyly tam jako vlastně zdaleka ty nejlepší státy a uh, Myslím si, že to je z jednoho prostého důvodu, že prostě se to tam nehodí a nemá na to nikdo jakoby, čas a radši ty lidi jako trénujou, což jako dává smysl. A, uh, ale my jsme tam prostě museli jet, no. Jo, no dobrý, tak to dál se v tom nebudeme rejpat, abych nedostal nějaký telefonáty. No to, já možná dostanu taky po tomhle výroku. Já, no, já totiž Jura Hamza mi telefonoval, když jsme tady měli basketbalovou trenérku, ona tam hraje jeho dcera. Je. A já jsem tam v tom podcastu řekl, vy tam máte taky dceru Jury Hamzy, ne? A ona, jasně, to je, to je šikovná holčička, dobře vychovaná, tak Jura Hamza mi volá, říká, musím ti vyčinit, mám výtku, to je dcera, ta má taky matku, víš, to jsem dostal kartáč doma, že, že ty jmenuješ jenom oce, takže. <laughs> <laughs> tak a teď, ale mě, mě zarazila ta posilovna. Vy, já, já jsem to měl spíš, že jste jakoby vytrvalostní spíš sport, tak vy potřebujete hodně posilovny taky? Jste říkala, že jste se zlepšila. Ale... No hodně ne, ale, ale jako nějakou jo. <laughs> jako furt tu sílu jako potřebujeme taky. A hlavně nohy jedete nebo? A trošku se to tak jako mění. si Myslím, jak s časem jako dřív jsme jako i nohy, teďkon s Egilem to byl spíš jako vršek, ty zase jako v, ty nohy v té posilovně tolik ne, teďkon zase letos jsme s těma nohama zase malinko jako začali v té posilovně, takže je to takový jako proměnlivý. Máte za sebou nějaké e, těžké pády v, v závodech? E, no, mám vlastně po olympiádě ještě tý předešlý, tak co jsem padala v oslu, tak to byl takový nešťastný, že mě vlastně od té doby furt zlobí rameno. Tak to je takový, to byl jeden z takových jako blbejch, přitom byl úplně zbytečný, ale, ale, prostě stalo se. Ale jinak, jinak ne, musím zaťukat, no. Hmm. Od tréninku k závodění letos nás čeká, nebo příští rok, ale v letošní sezóně nás čeká domácí mistrovství světa. Hmm. Tak jak se těšíš? Uh, těším se, zároveň se toho trošku jako bojím, protože si myslím, že to bude hrozný masakr. <laughs> co se týče atmosféry? No, a co se týče jako všeho kolem, prostě jako přece jenom domácí jako mistrovství, no my jsme se tady zažili, uh, asi jak byl Svěťák v Nováči, po dlouhý době zase s, s, divákama, a musím říct, že to bylo, jako, bylo to super, bylo to úplně jako skvělý, úžasný, ale bylo to hodně intenzivní. Mm. A to jsme tam byli jako týden, vlastně jenom ani ne. Takže jsem zvědavá, jak to bude vypadat jako těch 14 dní tam. No. Jak to tam je, když takhle seš doma, doma pronásledují tě tam lidi všude možně, jako že já nevím, prostě někdo si najde, kde bydlíte a pak vám tam stojí s fotečkama venku, no. jako jak to, je to takhle? Je to, no, jako trošku jo, no, jako je to fakt, musím říct, že to fakt bylo jako hodně <coughs> intenzivní, že jsme z toho všichni sice nadšený, že on to jako dobíjí, ale mm -hmm. pak to jako si to i hodně jako bere. Uh, protože samozřejmě jako primárně mi jako chcem vyhovět všem, ale to samozřejmě jako není možné. Takže uh, to chce nějaký jako balans, který, který, si myslím, že bude muset malinko i nastavit jako ten svaz nebo ty pořadatelé. No. Mm -hmm. V Nováči je v Novém městě. Ne? Ano, Vysme v Novém jen. městě, ano. Bude nějaká speciální i příprava před tím, jakože prostě já nevím, jestli, <coughs> si, nevím, jestli existuje něco, že se před sezónou nastavují nějaký KPIčka cíle, co, co by se mělo, jako, čeho by se mělo dosáhnout, tak Umím si ale představit, že ten domácí, svět, domácí mistrovství světa tam může svítit docela vysoko, tak bude něco speciálního? Uh, vůbec nevím. Jako já ještě moc přijde, mi, že ještě moc ani nevíme, jak to vlastně jako bude vypadat celý nějaký to, uh, jako nějak, kde bude příprava třeba a tak, takže uh, zatím jsem nad tím ještě moc nepřemýšlela. No, ono jako, já si furt říkám, to je daleko, ono to teda zase tak daleko už není. Ono to hrozně, jo, jo, ono to hrozně letí, ale uh, no, uvidíme, co se bude dít. Prostě. no. Byla tady Gábina Soukalová u nás taky v podcastu, taky se teda zpívalo, ale, ale uh, jak, to, by, to, je fenomén, že jo, já, když jsem ji zaregistroval jako sportovkyně, tak byla tak zvláštně prdlá, jako, pak byla tady už potom dítě taková zmoudřelá, tak do jaký míry uh, tenhle fenomén ovlivnil váš život? Ten, Tadle by protože vy jste pravděpodobně jiná bytost, jak to tady sleduju, tak jak ovlivnila váš život nebo vaši kariéru? Uh, no já musím říct, že, že já jsem v tomhle opravdu asi taková, nevím, divná, že já jsem jako ten byatlo nikdy moc jako nesledovala, že bych ho jako fakt žrala, jakože a teď kvůli tomu chci začít dělat jako taky biatlon. Jo? Mě ten boom trošku ještě asi jako minul, že vlastně já jsem asi s ním začínala i malinko dřív, ale samozřejmě mě ovlivnil v tom, že ona ten biatlon jako nejvíc si myslím proslavila, no? že díky ní vlastně to sleduje tolik lidí a, a je kolem toho takový humbuk a Myslím si, že díky ní a díky samozřejmě ještě jako uh, klukům, který v té době taky měli super výsledky, tak uh, ten biatlon je tam, kde je. No. A závodnicky? Potkala jste se s ní vůbec? Ne. Nebo jela jsem s ní jako, my jsme se hodně minuli vlastně, když já jsem, když mě začínali zkoušet jako do štafet, uh, To jsem vážtě juniorka, tak, uh, tak ona vlastně jako postupně pak už jakoby nezávodila, končila, takže my jsme se viděli na jednom svěťáku, jednu, jednu nebo dvě štafety jsem s nima jela, ale pak vlastně jsme se jakoby úplně minuli už no. A, a máte z ní nějaký pocity závodnický, přeci jenom vlastně Každý jsme měli nějaký předchůdce v tom sportu, že jo? A ně, něco, nějak jsme to vyhodnocovali. <hým> tak máte z ní nějaký pocit závodnický, myslím? Myslím osobnostní. Jak ona závodila? No, já myslím, že je jako dost obdivuhodný, jak se dokázala vždycky, ačkoliv nejspíš před závodem, vždycky měla totální jako nějaký stresy a, a takové jako různé záhady. <hým> <hým> a tak, tak je jako neskutečné, jak se vždycky dokázala skoncentrovat a vlastně ten závod jako udělat tak, jak měla. No. Že jako, myslím si, že ona opravdu byla jako závodní typ. Že, že opravdu ty závody jako byla schopná se na ně prostě nějak jako připravit a, a vlastně odjet je tak, jak, tak jako ona chtěla. No. Pojďme možná na další téma, na, k tobě jako k osobnosti. Já asi dneska, když přijdeš někam do společnosti nebo kamkoliv, tak ti lidi představí jako biatlonistku. ale kdybys měla představit sama sebe, tak jak by ses představila? Uh, ale co už víme, teda, ale Co jsme se dověděli za, za tuhle tři čtvrtě hodinku? No, ale. Uh, Ty jo, nevím. Asi, asi jako. No, jako řekla bych třeba milovnici zvířat, nebo tak, jako více, více jako vlastně m, vidím takhle. <laughs> OK, OK. No, ale to souvisí vlastně s tím, to, to, je, to se hodí říct, že vy vlastně jste ten obor studovala. Vystudovala jste bakalářský, potom magisterský, a potom, a to se ptám, vlastně jste se zapsala na veterinu, že jo? Mm -hmm. a, a to jste zatím nějak musela utnout, jak to vypadá vlastně. No, já jsem vlastně po bakaláři jsem zkoušala dělat příjmačky na veterinu do Brna, dostala jsem se a s nějakou vidinou toho, že jsem si vlastně myslela, že po olympiádě, co byla, budu končit, že si přeruším a nastoupím na veterinu, že to vlastně krásně vyjde, ono to tak hezky jako vycházelo. Tak. <laughs> Ale uh, s biatlonem jsem teda neskončila a proto jsem vlastně to přerušení musela jakoby ukončit. Já jsem vlastně ani nenastoupila na tu školu, jenom jsem měla jako přerušeno, to se může tři roky, takže jsem to vlastně pak ukončovala, protože veterina nejde studovat s biatlonem nebo prostě nejde to jakoby skloubit, tím, že to je i v Brně a je to jako hodně složitá nebo těžká škola, tak vlastně by to nebylo možné. No dobře, to znamená, že vy, vy tam zpátky naskočíte? Ne, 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 ne. Už te, nebude z vás věro lékař, uh, no musela bych znova zaprý udělat příjmečky a vlastně je to na šest let znova v Brně a už si přijdu jako asi na to stará, no. <tějí> Takže už Opravdě. máš všechny, ty, všechny, tituly, co, co chceš, jo? <tějí> jo? tak já mám vlastně dva obory, jako tady na zemědělce jsem na to inženýra začala oba dva, vlastně a nakonec, myslela jsem si, že jeden mě nebude bavit, tak jako dodělám jenom jeden, dodělala jsem oba dva, <tějí> takže uh, si myslím, že že jako to asi stačí hmm. už. A souvisí to zásadně s tím, že vlastně vaše druhá láska jsou koně. Mm -hmm. A máte vlastního koníka? Mám týden. Uh. <laughs> <laughs> to je... Já o tom něco vím to je zaprvé strašně drahá záležitost. Máte teda dost peněz, jo. No, Protože. No, nevím, jak dlouho, když jsem se teď koupila koně. Ků, to je kůň, ustajení, péče, všechny ty. Krmivo. Ty, no, krmivo, ale všechny ty věci, ty, ty. Já nevím, sedla a všechno, to je strašně drahé. No. To vím, no. Tak máte dost peněz, jo? No, doufám. Máte vlastního koníka, kde pak ho máte ustajenýho. stajeného? Uh, Dvůr borčice, v Českém ráji. Jo, dobře, no, a kolik na něj máte času? No, uh, tak. Samozřejmě ideálnější by bylo, kdybych se ho pořídila někdy na jaře, ale já jako jsem koně hledala tak dva roky a prostě nebyla jsem schopná si nějakýho vybrat nebo, nebo prostě tam byly jiný problémy. Uh, takže teď tam teda jako jsem opravdu tam jsem teď každý den, protože se snažím ho nějak jako začlenit do stáda a nebo prostě tak jako nějak dohlížím na to, aby, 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 se tam jako skamarádil se zbytkem. <laughs> uh, ale jako přes zimu tam moc nebudu, tak s tím počítám a, a pak samozřejmě bych zase chtěla co nejvíc. No. Ale ty s ním i závodíš? Nebo ne teda byl, ne, ne nebyl, s tímhle konkrétně. Ne s tímhle, ale zá, závodila jsem, půjčovala jsem si tam jednoho Viga a uh, s ním jsem závodila. No, nebo to... jsme byli na třech závodech. No, je to drezura nebo parkour? Parkour. Hmm. A to je třeba, myslím si, že skoro uh, historicky nejstarší olympionik byl právě parkourista, mm -hmm. že jako skákal byl mu třeba, nevím, 60, 70, tak můžeš mít ještě možná nějakou ambici do budoucna tady <laughs> no, jako v tomhle, ne? No, to bych mohla, no. <laughs> no, nevím. A r r rozumíte mu tomu koni? No zatím se s ním jako zžívám. Jak <laughs> s tím ne? novým. Uh, jmenuje se Dormen de Puy, ale říkáme mu Dory, a nebo holky Pupík. No, to je hodně no, fancy název. To je nějaký jo, francouz? Franc francouz, ale <laughs> má slovenský pas, takže spíš Slovak. <laughs> já, já vím, že kolem, kolem koní je taky spousta práce, že jo? Tom. Na... To, to, někdo za vás dělá? Kydání taky kydáte? Jo, no doteď jsem vlastně, co jsem si toho koně pučovala, tak jsem za práci jsem si ho mohla pučovat, takže jsem tam i hodně pracovala, abych si to vlastně odpracovala. A teď teda předpokládám, že to bude trošku jako ta moje práce snižovat, protože mám koně svýho a... a to. Ale jako práce, mě, mě, i ta práce baví, on to je jako super relax, jako vlastně přemýšlet jenom nad, nad tím, kolik dáte pilin, kam vyházíte bobky a, a tak, takže to je jako super, na vypnutí hlavy. Hmm, takže koně, vejška, vrcholový sport, to nezní jako úplně málo, řekla bys že o sobě, že jsi nějaká perfekcionistka, puntíčkářka, že to máš ráda takhle jako nabitý? No, to si myslím, že úplně nejsem, ale, ale asi jako zjistila jsem, že že asi potřebuju hodně akce no, ve svém životě. Já jsem zjistil, <laughs> to, jako... to jsem si uvědomil jako jednu věc, že já jsem si jako malý jako psal, hrál jsem si na to, že mám plný kalendář. Nevím proč, jako, tak jako myslíš, že tam máš něco podobného. Že... No, tak já si na to nehraju, ale pak ho mám plný. <laughs> To, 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 je jak teda, vy nejste hlavní teď e, e, spovídaný, ale co to znamená jako... Ne, ne, to bylo fakt jako prostě, já nevím, já si jako bavilo vždycky tak nějak jako pracovat něco a prostě fakt, když jsem byl malý, tak děda mi koupil takový nějaký, tenkrát to nebyl tablet, něco jiného. A já jsem si tam psal prostě, že jako tady makám. <laughs> tak mě napadlo jako, že prostě, nevím no, jako jo, že já, asi prostě, když takhle děláš toho tolik, tak tam já, si asi taky musíš mít něco. Jo, řeknýho. já si všechno plánu, jakože já mám fakt většinou den naplánovaný jako minutu po minutě, protože jak bych to ne. Stíhala, to jako za prvý. A za druhý uh, prostě, protože chci mít jako klid, nebo chci to jako, mám ráda, jako když to má nějaký řád, no. Že jako jsem asi navykla i to, jako aby to mělo nějaký řád, takže já si všechno jako plánuju, pak samozřejmě, když se něco jako nějak pokazí, tak jsem z toho pak nervózní, že to nestíhám, ale, ale opravdu to musím mít trošku jako naplánovaný, no. Jste košatá bytost, to je patrný, jo? A teď ale máte Instagram, kde máte přes 100 000 sledujících. A e, to znamená, nějak s tím svým sebeobrazem musíte pracovat. Jo? A jsou tam koníčky, je tam biatlon, sem tam tam šupnete jakoby dívčí krásu. Jo? Tak to, to, to nebude náhoda, tak jak to máte? Jak, jak chcete, <laughs> jak, jak chcete, aby to teda vyznívalo? Nebo ten Instagram mluví sám za sebe, jo? ale jak, jak, jak chcete, aby to vyznívalo. Jak chcete, aby vás Protože Když někdo má Instagram, tak uh, chce nějak se prezentovat. Jo? A uh, tak jak vy chcete, aby na vás bylo nahlíženo? <laughs> to je asi hodně zajímavá otázka, kterou bych si musela víc promyslet. Ale teďko mě jako, tak jako první, co napadlo, tak že bych asi chtěla, aby mě lidi nevnímali jenom jako biatlonistku. No? Což. Uh... Myslím, že asi ten Instagram tak k tomu trošku nabádá, protože možná tam je víc koní a všeho ostatního než běhatlonu. Tak není. <laughs> není říkám, není, ne, není je tak tam Každý desátý <laughs> jsou koně, každý desátý je nějaký šetičky, nějaká krása. A... Tak dobrý. Nebo tak no, se... ne, jako já myslím, že můj Instagram je, vždycky říkám, že to je jako jeden velký bordel, protože já se tomu jako moc nevěnuju, že bych to měla nějak jako naplánovaný, ale spíš to tam dávám tak nějak jako pocitově, co zrovna tam chci dát, a ne co bych měla to nemám ráda, když tam musím dávat něco, co musím. <laughs> ale uh, takže se to snažím jako fakt dělat spíš tak jako, jako spíš tak jako i taky, tak jako malinko pro sebe, no. Prostě chci si tam dávat věci, co jako já chci a ne, ne, co by jako bylo správné tam dávat, nebo co bych měla. Samozřejmě musí to být nějaký balans, občas jako to nejde jinak, ale No ono se tak. ukazuje, že tohle lidem nejvíc chutná, <laughs> že prostě dneska už lidi nejsou zvědaví na to, že je někdo jenom olympionik, prostě Zdá se, že lidi ocenějí. A tím bychom možná mohli vlastně uzavřít to, že, že vy jste se jakoby jednu chvíli tvrdě bránila toho, tomu, aby jsme vás posou, posouvali z toho posledního, předposledního kroku na ten vrchol. to, to jste nás, to jste nás v tom jakoby zamázla. A vlastně jste nám nabídla svůj jako obraz Komplexní košatý bytosti. Myslíte si, že byste tohle třeba chtěla poslat jako vzkaz mladým lidem, protože nějak je motivujeme pro sport, chceme, aby sportovali. Myslíte si, že by tohle mohl být nějaký váš vzkaz mladým sportovcům? Uh, no, doufám, nebo jako ráda bych. Samozřejmě nedělám to nějak cíleně, ale myslím si, že. Uh že je jako důležité má to říkám vždycky, prostě, že je jako důležitý, aby, aby ty mladí sportovci si to ještě jako užívali, dokud je nebo jako do, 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 prostě si to můžou užívat a uh, aby je to bavilo hlavně, aby jako trošku žili i jako jiný život. I asi, aby se i malinko soustředili i na jiné věci, než jenom jakoby na ten sport, aby to prostě nebylo jako, že, že jenom si jdou jako za tím, že vidí, že prostě chtějí být nejlepší, ale aby malinko mysleli na to, co se děje jako okolo nich nebo co, co, se jako může dít. No. Mně se zdá tohle jako dobrá tečka. Takže eh, s tímto vzkazem vám poděkujeme za návštěvu a popřejeme hodně úspěchů v následující sezóně, i když se ukazuje, že možná to není jediná věc, která vás v životě zajímá. <laughs> Děkujeme za návštěvu. Já moc děkuji za pozvání. <laughs>